Děláš se mezi řídí v autě a já tady vyprávím něco. Ahoj. No schválně, máš za tím přibližný zapliklo ko mě? No tak porovnáme potom, protože to je opravdu důležitý. No tak mi, tak potom budeme sami, jo? Prosím vás, jde o to, že vlastně to bylo jiné, my vlastně musíme nebo. Chceme to lidé, aby do toho jáčeníky dopisovali tolik už. Ale spravedlivější je z mýho pohledu, když ten člověk napíše tolik udělal pro protože někdo se zeptá a to já, a udělal jsem pro svůj postav, tak ona ji udělá pro všechno dvě třetiny z toho mimo. A je to tak dokázané, to znamená, že já nic nemám tady udělat pro svůj hodinu, tak to může být to prostě daleko víc, než když já jich musím udělat pro sebe. Takže proto, když je vás to Thank you.
Pojďte, já... Kdyby to měl zopakovat, tak... Já už musím jít na vás ostrou, protože ho ve svým říká, že jsem blázen. Jenom mluvím. Včera jsem jel od rána. A skočil jsem deset. Čtyři učiteláky. Děkujeme. Pak mi jsem se zbláznil, tak musím přibrzit. Ty malý dozadu a... Peťo, konečně dozadu! Udělejte tak, aby to bylo vystředěný na ten střed... na ten střed tý pyramidky, aby to bylo hezký. Ale další.
normálně vlastně do kruče. Já jsem chtěl, já jsem si s tím hrál s tou myšlenkou, ale pak jsem si říkal, když jsem se tam zaregistruje, jak takhle máš moji ruku. Pojďte, vy jste tady moc. Všichni doprava, pár kroků doprava. Pravo vchod. Spíš jsem myslel ještě, nemůžete se posunout, posuňte se. Klidně můžete se víc jako roztáhnout. Jakoby do obou stran myslím, a tím jakoby, že aby tam bylo na každého vidět. Ne, na ty schováváče tam zádu. Proč tam jste úplně schovaný? Tak, tak, přesně. Tak roztáhnout ten odsáček. Uděláme dvě řady. Dvě řady, dlouhý do zádu. Tak hold, půjdeme od 9, budete doma už 9:30 na večer. Uděláme dvě řady. Do zádu, dlouhý. Slušu, my jsme tady stáli první, tak dvě řady. Dopředu ty malý. Pojďte si někdo kleknout z těch zadních dopředu. Pojďte si, jste se cpali do zádu. Počkáme si tady ještě. Chlapci, pojďte ke mně, chlapci. Tak, teď už jste se usouměrní. Se vystavuj. Dva chlapy přede mnou, že jo. Pořádně se vodě opři. Jasně, tomu nesem. Tadyhle je díra, až ponadší, tak se mi nadštěte, jo? Tak pojď, princezno. Můžeš mít i brýle na fotce. Tak, připravený. Tak. A jeden sýr. Sýr. Kdo mi posílá SMS-ku, Enele? Tak, a zůstaňte mi tak, jak jste. Já vám k tomu něco můžete klidně už si stoupnout, protože jestli vás tlačí ty kolena. Takže já děkuji, že se zúčastňujete tohohle pochodu. Je to pochod světla a je to pochod za všechny ty, kteří už tady nejsou v mase. Oni se teď na nás dívají. Budou celou cestu s vámi. Jsou to vaši příbuzní známí, kteří tady nás opustili. A oni nahoře mají těch 50 let na to, aby se sem zpátky vrátili a dodělali karmu. A jsou hrozně šťastní za to, že jednou, až se narodí jako děti a potkají podobného, jako jsem já, a naučí se určitý věci nebo jako jste vy, tak oni půjdou pochod za vás. To znamená, my potřebujeme, pokud to tady tenhle život nestihnete, abyste rozpustili celou karmu, potřebujeme, aby i oni za nás šli ten pochod a zkrátili těch 50 roků na to, abyste se sem co nejdřív mohli narodit. Na vás pak zase bude, abyste co nejdřív pochopili, co je vaším cílem tady na tom světě, protože to úplně tou zapomnění, když se projde, tak opravdu jste úplně zapomněli. Tím organizačním věcem. Budu potřebovat, abyste měli s sebou mobil, mějte ho radši sebou. Někomu z vás jsem na WhatsApp už poslal tu mapu, ostatní jsem neposlal, tak si to říct, ještě mezi sebou rozpočílejte, tady budete čekat na ty odchody, ale potřebuji, abyste na můstku napsali můstek a v cíli napsali cíl, protože je vás 20, tak abyste mi po lese někde nalítali, tak včas, když mi nenapíše 20. můstek, tak budu hledat, kde ten člověk je a budu se snažit ho navést, aby samozřejmě jdete po sobě, budete zhruba 3-5 minut po sobě. Neběhejte, nepředbíhejte, není to závod, nemusíte tam být první, ale podstata věci je dorazit na to rozvodí, dát si tam v klidu sláču, posečkat na ty ostatní a je to bez problémů.